Žďárský gymnazista Martin Kovanda se stal jedním z 5 letošních maturantů, kteří zkouškou dospělosti z matematiky plus, tedy náročnější formy testu, prošli bez jediného zaváhání, s plným počtem bodů. Talentovaný student má nyní namířeno na ČVUT, na jadernou fakultu. Svoji budoucnost pak vidí jako výzkumník. Tady se Martin s postupem ještě rozepisuje. Obyčejně se ale obejde bez něj a píše rovnou výsledek. 5x minus 4 se rovná 4 na druhou. Martinův matematicko-fyzikální talent se začal projevovat už od dětství. Tehdy ještě ani neuměl číst, když vzal do ruky encyklopedii a pokoušel se porozumět všemu, co v ní našel. Si pamatuju obrázek, když byla rozebraná televize, tam na 1000 kousků, a já jsem si říkal, tak v tom se nemůže nikdo vyznat. Cestu Martinovi pomáhal prošlapávat i jeho tatínek. Tomu stejně jako Martinovi nadání pro matematiku a fyziku nechybí. Takhle se vlastně rozvíjel můj zájem o fyziku a matematiku. Že je Martin výjimečným studentem, velmi brzy poznala i jeho učitelka matematiky. Ta ho gymnáziem provázela 6 let a o nesportném talentu byla přesvědčená už po půl roce. Ta jeho práce byla jiná než u ostatních studentů, kde víc přemýšlel, víc se ptal a méně mechanicky počítal. Ale také vyhrával matematické a fyzikální olympiády. Jeden z největších dosavadních úspěchů ale Martina čekal. U náročnější formy maturity z matematiky totiž obstál jako jeden z 5 studentů v republice bez chyby. Ten úspěch je velký, je výrazný a musím přiznat, že ne mnoho studentů z naší školy takové úspěchy má. Martin s úsměvem přiznává, že až takový úspěch nečekal. Veškerou přípravu totiž směřoval k jiným předmětům. Jsem se vlastně na tu matematiku moc neučil, já jsem si to přečetl. U snídaně jsem si přečetl tabulky, jenom abych si zopakoval nějaké vzorce a nějak to stačilo. Martina čekala společně se 4 stejně úspěšnými studenty a dalšími 6, kteří udělali v testu jednu chybu, čestná pozvánka. Byl pozván do Senátu parlamentu České republiky a přijal tam diplom a nějaké ocenění. Vynikající výsledek z maturity zajistil Martinovi přijetí na ČVUT, na jadernou fakultu. Sám sebe vidí pak o několik let později jako výzkumníka. Vždycky mě lákala právě ta představa, že bych se účastnil nějakého experimentu. Například ve Francii teďka projekt ITER. Společná maturita z matematiky na Žďárském státním gymnáziu vykazuje obecně kvalitní výsledky. Jsme se umístili, tuším, na 6. nebo 7. místě v republice, zrovna v matematice. A to je tak asi 3 nebo 4 roky zpátky. Na státním gymnáziu Matematiku Plus letos zvolilo 13 z 89 maturantů. U maturity z matematiky se podařilo uspět výjima jednoho studenta všem, což je podle ředitele školy velmi dobré číslo.